Ahoj, vítáme vás u další epizody Kamelanových deníků z Vysokých Tater. Tentokrát půjdeme čas Tatranské magistrály. Začínáme ve Štrbském plese, kam nás dovezla električka. Zde navážeme na červenou turistickou značku, která nás povede po většinu dnešní túry. Půjdeme podél Popradského plesa, za ním budeme prudce stoupat na vrchol ostrova, dále mineme Batizovské pleso a u Velického plesa opustíme červenou značku a budeme klesat po zelené a následně žluté do Starého Smokovce. Překvapil nás tento kanál. Kanály, které máme v Ostravě, jsou k tomu, aby vodu vsakovali. Tady ve Štrbském plese jsou ale očividně k vypouštění. Celkově je tady pěkný zmatek. Původně jsme totiž chtěli jít úplně jiný trek Blínickou dolinou, ale u začátku trasy byla cedule se zákazem vstupu kvůli kalamity. Taky to mohli dát hned k rozcestníku a ne až tam. Zbytečně jsme takto zašli 2 kilometry. Takže naše dnešní trasa je vlastně narychlo vymyšlen náhradní plán. Cesta k Popradskému plesu vede na Vysoké Tatry neobvykle zachovalým lesem. Zde vichr pravděpodobně nebyl tak silný. Jdeme po naučné stezce Cesta lesom mezi plesom a plesom, která je plná zajímavých informací. Například, že území Slovenska tvoří ze 40% lesy, což je o 8% více než na území Česka. Les je dynamický ekosystém. Mění se v souladu s denním, ročním a generačním cyklem. Generace přírodního lesu se obnovují, dospívají a odumírají podle ustáleného pořádku. Jedna generace přežívá okolo 300 až 350 let. Generace potřebuje asi okolo 150 roků na to, aby dospěla do zralého lesa s maximálním objemem biomasy. Zhruba po 90 letech se začne rozpadat a uvolňovat místo mladým jedincům nové generace. To, co je pro jednu generaci období zániku, je pro následující období vzniku. Každých 300 až 350 let se cyklus opakuje. Nacházíme se v Mengusovské dolině. Zde došlo v roce 1974 k tragédii. 20. ledna zasypala lavina 24 lidí, převážně školáků, přičemž 12 z nich zahynulo. Z důvodu hrozících lavin zde byl vybudován tzv. Zimní chodník, který kopíruje tuto stezku o 100 metrů níže. Došli jsme k Popradskému plesu. To je jedním z mála zarybněných tatranských ples, proto se v minulosti nazývalo Rybí pleso. Je to jediné přirozeně zarybněné pleso na slovenské straně Tater. Přirozeně se zde vyskytuje pstruh potoční. V zooplanktonu plesa je výrazným dominantním druhem, který je vázaný na nízké teploty vody. Rozloha plesa je 6,88 hektarů, maximální délka je 380 metrů a šířka 248 metrů. Maximální hloubka je 17 metrů a maximální teplota 16 stupňů. Stoupání na vrchol ostrova je velmi prudké a proto je řešeno serpentinami. Výhledy z cesty jsou nádherné. A vypadá to tady jako v botanické zahradě. Na každém kroku je nějaká krásně zbarvená rostlina. Vrchol ostrova jde vidět nejvyšší vrchol Polska Rysy, které jsou 2499 metrů nad mořem. My jsme pouze 1284 metrů nad mořem.
Ty ho nevidíš, tam stojí. Ne, všimám. Narazili jsme na sviště, který na sebe upozornil svým pískáním. Jinak bychom ho asi přehlédli. Na kameře ho bohužel moc vidět není. Chtělo by to lepší zoom. Došli jsme k Batizovskému plesu. Pleso má rozlohu 3,48 hektarů a je 288 metrů dlouhé a 160 metrů široké. Nejhlubší místo má 12 metrů. Jsme 1884 metrů nad mořem. Za plesem je Gerlachovský štít, nejvyšší vrchol Slovenska. Pokračujeme k Velickému plesu. Pleso je to morénové a proto je jeho maximální hloubka 4,6 metrů. Je 350 metrů dlouhé a 90 metrů široké. U plesa se nachází Slezský dům. Ve Slezském domě měli na fotce krásné langoše, tak jsme na ně s Evou dostali chuť a objednali si je. Po nějaké době kuchař donesl dva langoše z kuchyně na ten jejich bar, či jak to nazvat, bez ničeho. My si samozřejmě objednali langoše se vším. Tam ty langoše asi 5 minut ležely netknutě. Poté si jich nějaký číšník všiml a začal rozbalovat malou tatarku v sáčku a kýpat ji na langoš. To samé poté dělal se sáčkovým kečupem, který ale nebyl schopný ani rozbalit, takže tam s ním chodil a ptal se ostatních servírek, jak to otevřít. Až to tam dotěpal, tak to hodil k nám na stůl s takovou rychlostí, že jsem nestihl říct, že to ani nechceme. Takže jsem se zvednul a donesl to zpět na bar, řekl jsem mu, že to nechci, že je to studené a že to vypadá hrozně a šel si sednout, dopít alespoň kofolu. Po chvíli ten idiot přišel a na stůl mi položil ty samé langoše, na které přidal sýr a omluval se, že na něj zapomněl. To už si myslím, že kdybych mu dal pěstí, tak by to bylo oprávněně. Každopádně jsem mu řekl, že jsem to reklamoval kvůli toho, že to připravoval tak dlouho, až to bylo studené a ne kvůli chybějícímu sýru. Na což řekl, že teda udělá nové. Ne, díky. Fakt ne, jen to ne, raději budu hlady. Celé osazenstvo chaty byly nějaké mladé ucha. Pravděpodobně na letní brigádě a langoš si tam asi rok nikdo neobjednal. Jinak si to nedovedu vysvětlit. Pokud se chcete dobře najíst, zkuste to raději jinde. Už to, jak chata vypadá zvenku a vůbec nezapadá do hor, nás mělo odradit. Eva si chtěla dát alespoň chleba, který měla u mě v baťohu. Jenže já, když jsem svačil někde po trase s Milanem, tak jsem ten chleba vytáhl a očividně ho nedal už zpět, protože ho už v báglu nemám. Snědli jsme tedy alespoň nějaké tatranky, co nám ještě zbyly a šli po zelené a poté žluté značce do Starého Smokovce. No a Evě jsem řekl, ať si příště veme svůj baťoh. Dále se po trase už nic zajímavého nestalo. Ve Smokovci jsme počkali na vlak a jeli do Tatranské Lomnice. Dnešní výlet, pokud pominu špatný zážitek ve Slezském domě, byl super. Dost možná bylo nakonec dobře, že jsme šli tuto náhradní trasu. Příště se podíváme naposled do Vysokých Tater. Nazhledanou. Dovidenia.